Zprávy pro tento týden nemůžeme začít ničím jiným než návštěvou prezidenta České republiky Miloše Zemana v Klatovech. V rámci prohlídky Plzeňského kraje zavítal i do města pod Černou věží. Pan prezident Miloš Zeman zavítal podobně jako jeho předchůdci Václav Havel a Václav Klaus na krátkou návštěvu Klatov. Ta návštěva trvala něco přes 3 hodiny a nebyla to návštěva z mého pohledu pouze zdvořilostní, formální. Po přijetí na radnici jsme se měli možnost zúčastnit spolu se starosty dvojkových a trojkových obcí z okolí pracovního oběda s panem prezidentem. Řekl bych, že napříč všemi zaznívaly připomínky k dopravnímu napojení našeho regionu na hlavní dálniční síť a záležitost Šumavy. Shodli se na tom, že Šumava má poskytovat nejen přírodní krásy, ale také šanci pro obyvatele, kteří tam trvale žijí, a že je to místo skutečně pro lidi a pro život. Celá návštěva pana prezidenta byla zakončena setkáním na Klatovském náměstí a ti, co měli zájem se pana prezidenta na cokoliv zeptat, taky mohli během té půl hodiny využít. Vzpomínám si, jak takzvaní ochránci životního prostředí říkali, v Šumavském národním parku, pokud možno, tam nepustíme ani turisty, protože by měli vyrušit z hnízdění tetřeva hlušce a datla tříprstého. A Martin Bursík, bývalý ministr životního prostředí, dokonce veřejně prohlásil, cituji, jsem přítelem kůrovce. Kůrovec už dnes sežral polovinu Šumavy, no a z těch uschlých lesů se odstěhoval jak tetřev hlušec, tak datel příprstý. Součástí programu bylo i předání daru. Ten dárek, pane prezidente, je skutečně z místních zdrojů od místního umělce Gustava Fitky. Je to krásný dárek, pane starosto. Nikdy jsem ještě žádný takový nedostal. A že už jsem dostal hodně různorodých dárků. No a tahle figurka, já se s ní někdy stotožím. Já se takhle zvědčím malým dárkem. Prosím, aby prapor Klatov se ke mně sklonil nikoli proto, aby to byl projev úcty k prezidentovi, ale abych dosáhnul na tu postavu a přivěsil na ní prezidentskou stuhu při příležitosti návštěvy našeho krásného města. Celému ceremoniálu předcházely důkladné přípravy. Já nevím, jestli mohu prozradit, co všechno tomu musí předcházet, jestli to není malinko tajemství, nicméně pan kancléř náš Tománek plus paní Kudryová měli samozřejmě spoustu práce s tím, aby vyladili jednak časový harmonogram. No a vím samozřejmě také to snad říci mohu, že tomu předcházely i určité přípravy třeba ze strany naší městské policie a státní policie. Ostatně ti, co viděli takové ty mini manévry před radnicí, tak chápou, že zabezpečit návštěvu hlavy státu znamená zajistit i tyto věci. I když bylo vše naplánováno, pan prezident je znám svými neočekávanými poznámkami či dotazy. Například ho zajímalo, proč nejsou teď rozkvetlé klatovské karafiáty. Pan prezident si nastudoval hlavní, řekněme, symboly Klatov a jedním z nich je pochopitelně klatovský karafiát a jeho více jak 200letá historie. Zmínil se o tom, že skleníky v lánech mu poskytují čerstvé květiny každý den, ale je třeba si uvědomit, že klatovský karafiát je skutečně specifická rostlina a že to není uměle šlechtěná rostlina, tak jako jsou třeba karafiáty z prezidentských skleníků. Nejlepší odpověď na to jsou klatovští karafiátníci a ti dobře vědí, jak karafiáty přezimují venku a jak přináší radost, byť po omezenou dobu 2 až 3 týdnů na počátku léta.